Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Om Namo Bhagavate Vasudevaya. Evam Svachite Svataha Eva Siddhaha Atma Priyaha Arthaha Bhagavan Anantaha Tam Nivrittaha Niyata Arthaha Bhajeta Samsara Hetu Uparamaha Cha Yatra Evam Svachite Svataeva Siddha Atma Priyortho Bhagavan Anantaha Tam Nirvito Nyatato Bhajeta Samsara Hetu Paramascha Yatra. Příklad. S tímto přesvědčením musí člověk sloužit nad duši, všemohoucímu pánu pobývajícímu v jeho srdci. Tento pán je všemocná osobnost božství. Je věčný a neomezený a proto je konečným životním cílem. Pouze když bude člověk uctívat jeho, může odstranit příčinu podmíněného stavu bytí. Two-page paper. Význam na 2 stránky. You just, how do you do this? Longer purpose, you just speak through. Sometimes we just read the paragraphs, then little talk, then paragraph, as you like. What do you feel? I can read it quickly. Paragraphs. Význam, jak potvrzuje Bhagavad Gita 1861, nejvyšší osobnost božství Sri Krishna je vše prostupující, všude přítomná nad duši. Smaller letters also. See, this is a full page, half, and another two half a page. There are smaller fonts in Czech. So this is a bigger book. This is a bigger book. Sometimes the translation comes out shorter than the original. Skutečný yogi tedy bude uctívat jedině jeho, neboť on je podstata a nikoliv iluze. Každé živé stvoření něčemu slouží. Živé bytosti je přirozeně dané, aby sloužila. Ale v atmosféře máji neboli iluze, v podmíněném stavu bytí, chce podmíněná duše sloužit iluzi. Slouží svému dočasnému tělu, příbuzným, kteří mají vztah k jeho tělu, jako je manželka a děti, a všemu nezbytnému k udržování těla a tělesných vztahů, což znamená domů, půdě, majetku, společnosti a zemi. Neví, že veškerá tato služba je naprosto iluzorní. Už jsme to rozebírali mnohokrát předtím. Tento hmotný svět je sám o sobě iluze, jako Fata Morgana na poušti. Na poušti existuje pouze vidina vody a pošetilá zvířata této iluzi propadnou a běží za ní, přestože tam žádná voda není. Ale z toho, že není voda na poušti, nesmíme usuzovat, že žádná voda neexistuje. Ten, kdo je inteligentní, dobře ví, že samozřejmě existují spousty vody, moře a oceány, ale že jsou od pouště nesmírně daleko. Měli bychom tedy hledat vodu u moří a oceánu a nikoliv na poušti. Každý z nás hledá skutečné životní štěstí. Hledá věčný život, věčné nebo neomezené poznání a nekonečnou životní blaženost, ale pošetilí lidé, kteří nevědí nic o skutečné realitě, hledají životní skutečnost v iluzi. Toto hmotné tělo nemá věčné trvání a vše, co se pojí s naším dočasným tělem, žena, děti, společnost, vlast a tak dále, se mění zároveň s tím, jak měníme tělo. To se nazývá samsára, neboli koloběh rození, smrti, stáří a nemocí. Rádi bychom všechny tyto problémy života vyřešili, ale nevíme jak. Zde se doporučuje, aby každý, kdo chce ukončit životní utrpení v podobě neustálého rození, smrti, nemoci a stáří, začal uctívat nejvyššího pána a nikoho jiného. A to je konečný pokyn Bhagavad Gita 1865.
Pokud si přejeme odstranit příčinu svého podmíněného života, musíme začít uctívat Pána Krišnu, který je ze své přirozené náklonnosti ke všem živým bytostem přítomný v srdci každého, Bhagavad Gita 1861. Neboť všichni jsou jeho nedílnými částmi. Nemluvně na klíně matky přirozeně tíhne k své matce a matka tíhne k němu. Když však dítě vyrůstá a přichází pod různé vnější vlivy, postupně se od matky oddaluje. Přestože matka od vyrostlého dítěte stále něco očekává a je k němu stále stejně citově poutána i tehdy, když dítě na ní zapomene. Stejně tak my jsme nedílné části Pána a Pán nám je stále nakloněn a stále nás zve zpátky domů, zpátky k Bohu. My podmíněné duše se však o něho nestaráme a vyhledáváme namísto toho iluzorní tělesné vztahy. Musíme se tedy vymanit ze všech iluzorních spojení se světem a snažit se o to, abychom obnovili své spojení s Pánem a abychom mu sloužili, protože on je konečná pravda. Ve skutečnosti po něm toužíme stejně jako dítě, které hledá svoji matku. Abychom nalezli nejvyšší osobnost božství, nemusíme nikam chodit, jelikož Pán je v našem srdci. Tím ovšem nechceme říci, že není potřeba navštěvovat místa uctívání, jako jsou chrámy, kostely a mešity. Na takových svatých místech Pán také pobývá, protože je všude přítomný. Tato svatá místa fungují jako školy, kde se obyčejní lidé seznamují s vědou o Bohu. Jakmile se v chrámech nic neděje, lidé se o taková místa přestávají zajímat a vzrůstá jejich bezbožnost. Výsledkem je pak celá bezbožná civilizace. Začne nepřirozená honba za umělými vymoženostmi a celá společnost se promění v peklo, kde se život stává téměř nesnesitelným. Pošetilí vůdci přicházejí s všemožnými plány, jak pod hlavičkou materialismu zavést v bezbožném světě mír a prosperitu. Protože všechny tyto pokusy jsou pouze iluzorní, lidé znovu a znovu volí další nespůsobilé slepé vůdce, kteří nedokáží nic vyřešit. Chceme-li tedy ukončit tuto paradoxní situaci bezbožné civilizace, musíme následovat zásady zjevených písem, jako je Srimad-bhagavatam, a dodržovat pokyny následovníka Šrímad-bhagavatam Swamiho, kterého nepřitrhují žádné hmotné zisky. One more time. Evam svachite svata eva siddha atma priyoto bhagavanananta nirito niyatarto bhajeta sansara hetu paramascha. S tímto přesvědčením musí člověk sloužit nad duši, všemohoucímu Pánu, pobývajícímu v jeho srdci. Tento Pán je všemocná osobnost božství, je věčný a neomezený a proto je konečným životním cílem. Pouze když bude člověk uctívat jeho, může odstranit příčinu podmíněného stavu bytí. Srimad-bhagavatam explains many important things in the purport. Prabhupada významu vysvětluje mnoho důležitých věcí. You can go systematically through and focus on the highlights of that purport. Takže tím můžeme systematicky procházet a soustředit se na ty důležité body významu. Just to reflect on the verse one more time, that as Srila Prabhupada also explains in the purport, that in this verse we find a solution to all material problems. Ještě si jednou připomeneme ten verš, že Prabhupada sám říká i ve významu, že v tomto verši nacházíme řešení na všechny hmotné problémy. Just by meditating on the Supreme Personality of Godhead, Když jenom člověk medituje o nejvyšší osobnosti božství, who is situated in everyone's heart. který sídlí v srdci každého. That's why Srila Prabhupada, immediately in the beginning of the purport, he quotes from the Bhagavad Gita. To šlo Prabhupada hned na samém začátku významu, cituje Bhagavad Gitu. Beginning with Ishvara Sarvabhutanam, that the Supreme Lord is situated in everyone's heart. Ten verš je jak nejvyšší Pán sídlí v srdci každého. And he is directing the wanderings of the living entities Řídí putování živých bytostí, who are seated in this body, just like someone is seated on a machine or a vehicle. které jsou usazené v tomto těle stejně jako někdo sedí na nějakém stroji. That verse is interesting. Což je také zajímavý verš. Because in the two previous verses to that particular Bhagavad Gita verse, Protože dva předcházející verše tady před tímto veršem Bhagavad Gita, Lord Krishna emphasizes the opinion of what you call svavadis. tam Krishna zdůrazňuje názor tzv. Svavádí.
This is Svabhava. The Sva means, we also find in this verse a couple of times the Sanskrit term Sva. Sva, sanskritské slovičko, se párkrát vyskytuje i v tom dnešním verši. That means Sva means one's own. Sva znamená svůj. And Svabhava means one's own mood. Svabhava znamená svůj náladu. So that mood, it is related to the modes of material nature. Ta nálada, to se pojí s kvalitami hmotné přírody. Naturally, in case of the conditioned soul. V případě podmíněné duše přirozeně. Everybody acquires a particular mood according to the influence of the modes. Každý nabývá určitou náladu podle vlivu kvalit. So that Svabhava theory emphasizes that the living entity is controlled by one's own nature. Tato teorie Svabhavy zdůrazňuje, že živou bytost ovládají vlastní kvality přírody. Controlled by goodness, by passion or ignorance. Ovládá dobro, vášení a nevědomost. This is why Lord Krishna, he explained, representing the opinion of these Svabhavavadis, that you have your own particular nature, you're controlled by that, and you cannot act in a different way. Že podle názoru těchto Svabhavavadích Krishna vysvětlil, že člověk má svou přirozenou povahu, danou kvalitami a nemůže jednat jinak. Remember these two previous verses to that verse. Vzpomínáte si na 2 verše předcházející tady tomu verši. Arjuna, due to your nature, you will not be able to act otherwise. You have to fight. Arjuna, ty kvůli své povaze stejně nebudeš moct jednat jinak, ty musíš bojovat. So Krishna is emphasizing this point. Krishna zdůrazňuje tento bod. But that is not the end. No ale tím to nekončí. Therefore we should surrender to our nature. Takže bychom se měli odevzdat svoji povaze. Because we are fully controlled by material nature, that's why we should surrender to it. Protože nás plně ovládá naše hmotná povaha, tak bychom si měli plně odevzdat. That cannot be the conclusion. To nemůže být takový závěr. This is why Krishna gives this verse. Proto Krishna dává ještě tento verš. Ishvara Sarva, the supreme controller is not material nature. Nejvyšším vládcem není hmotná příroda, but the supreme personality of Godhead who is situated in everyone's heart. Nejvyšší osobnost božství sídlící v srdci každého. And who's controlling everyone. Pán ovládá všechny. And everything. Všechno. Not only living entities. Nejen živé bytosti. He is also controlling material nature. Ovládá i hmotnou přírodu. This is why he, in Vishwanath Chakravarti Thakur, he is quoting extensively from Shastra. Vishwanath Chakravarti Thakur dává rozsáhlé citáty ze šaster. Explaining that the Lord is not only situated in every living entity's heart. Se vysvětluje, že Pán sídlí nejen v srdci každé živé bytosti. He also enters into the material elements. Taky vstupuje do hmotných prvků. And he controls and moves matter in this way. Tímto způsobem ovládá hmotu a hýbe s ní. So he truly controls everything. Takže on skutečně ovládá všechno. Not just in a philosophical, idealistic sense. Nejen v filozofickém, idealistickém smyslu. But practically he is controlling everything. On prakticky ovládá všechno. This is why it is mentioned he is omnipresent. No to je také zmíněno, že je všude přítomný. And omnipotent. Všemocný. So that should be taken literally. A to je potřeba brát doslova. And now Krishna, he gives his opinion. Teď dává Krishna svůj názor. After representing the Svabhavavadi's opinion. Ten, co představil názor Svabhavavádí. To fully surrender to one's own nature. Plně se odevzdat svojí povaze. So here Krishna states, no, you should surrender to Paramatma. Tak tady Krishna říká, ne, máš se odevzdat Paramatmu. Because he controls everything. He is the ultimate controller. Že Pán je konečný vládce, on ovládá všechno. Therefore surrender to him. Proto se odevzdají jemu. So this is this one explanation. To je jedno vysvětlení. And then Prabhupada, he quotes the next verse, 65, same chapter, 18th chapter. Potom Prabhupada zmínil další verš z této stejné 18. kapitoly 65. Because naturally, if someone explains to you that you have to surrender to someone or to something,
then you want to require more details. Přirozeně, když vás někdo vyzývá, ať se někomu nebo něčemu odevzdáte, tak budete chtít svědět víc detailů. How shall I surrender? How does this practically work? Jak se vám odevzdáte, jak to prakticky funguje. And that Lord Krishna now explains in 65. To pán Krishna vysvětluje ve verši 65. Manmana bhavamat bhakto madhyajimam namaskuru. He gives 4 details how to surrender to the Lord. Dává 4 detaily, jak se odevzdat pánu. Manmana bhava, that means exactly the opposite to svabhava. Manmana bhava je pravý opak svabhávy. We have the manmana bhava vadis and the svabhava vadis. Manmana bhava vádi a svabhava vádi. So we belong to the manmana bhava. Patříme k tomuto směru manmana bhava. Means that we should meditate, concentrate the mind, attention, everything on Krishna. Znamená, že bychom měli meditovat o Krishnu, soustředit svou mysl a pozornost na Krishnu. Mama means Krishna. Mama znamená Krishna. So here Lord Krishna begins to explain how to surrender to him. Takže tady začíná pan Krishna vysvětlovat, jak se mu odevzdat. First by meditating on him. Nejdřív tím, že o něm budeme meditovat. This is why this hearing on a regular basis, daily basis from Srimad-bhagavatam, Bhagavad Gita is essential. Proto pravidelné každodenní naslouchání ze Srimad-bhagavatam, Bhagavad Gita je nezbytné. Because this will stimulate us, help us to meditate on Krishna. Takže to nám pomůže a povzbudí nás k meditaci o Krishnu. And then next, Mad Bhakta. Další je Mad Bhakta. And that refers to we should offer all our senses to Krishna. Což znamená, že všechny své smysly máme obětovat Krishnu. Rishikena Rishikesha Sevanam Bhakti. That the senses must be engaged in Krishna's service. Smysly je potřeba zaměstnat ve službě Krishnovi. Because again, he is the controller of the senses, he is the owner of the senses. Protože on je vládce smyslu a je také vlastník smyslu. The senses do not belong to us. Smysly nepatří nám. They belong to Krishna. Patří Krishnovi. It's also interesting when Acharya explains, comments. Je zajímavé, jak to vysvětluje, komentuje jeden acharya. Because senses do not belong to us, if we want to engage the senses, we have to ask for permission. Tyhle smysly nepatří nám, tak když je chceme používat, musíme požádat o svolení. Whom to ask? A koho požádáme? Guru. Gurua. Because he is representative of Krishna. On je představitel Krishny. Guru Maharaj, I want to engage my senses in Krishna's service. Guru Maharaj, já chci použít své smysly ve službě Krishnovi. In this way or that way. Tímhle nebo tímhle způsobem. Is it okay? Je to v pořádku? Yes. Ano, dobře. Then everything is fine. To je všechno. So I thought that's an interesting point. Takže jsem si říkal, to je zajímavý bod. If we want to engage something which does not belong to us, we have to ask permission from the owner. Když chceme používat něco, co nám nepatří, tak musíme požádat o svolení vlastníka. Like money. Jako peníze. Money does not belong to, I have to ask. Když peníze nepatří, tak musím požádat. Not spending money of Guru. Ne, utrácet peníze svého And guru. all Guru's mercy. To je všechno gurová milost. Spending. So much mercy from Guru comes. Budu utrácet a tolik milostí přichází od Guru. Spend. Utrácím. So Mad Bhakta, that's the meaning. Takže to je, co znamená Mad Bhakta. And Madhyaji, Madhyaji, that means to worship Krishna. to znamená uctívat Krishnu. Not to engage the senses in an impersonal way. Ne používat smysly neosobním způsobem. You can engage the senses for so many things, impersonal objects. To je smysly používat pro tolik věcí neosobních objektů. Just to gratify or just to engage the senses. Abyste je uspokojili nebo nějak zaměstnali. But to engage the senses in Krishna's service, that requires bhakti, devotion. Zaměstnat smysly ve službě Krishnovi, to vyžaduje bhakti nebo oddanost. That's the actual meaning of engaging in Krishna's service. To je, co skutečně znamená zaměstnávat ve službě Krishnovi. That implies there must be some devotion.
z toho plyne, že musí být nějaká oddanost. That should be the motivating factor of engaging the senses in Krishna service. To by mělo být motivujícím faktorem, proč zaměstnávat smysly ve službě Krishnovi. This is why the other two are first. To je důvod, proč jsou tam ty první dva body. Meditating on Krishna. Meditovat o Krishnovi. And then the conclusion should be I should serve Krishna. To by měl být závěr, já musím sloužit Krishnovi. And then that should be done with devotion. No a to by se mělo dělat s oddaností. Of course this goes hand in hand. In the beginning we don't have much devotion. Všem to jde ruku v ruce, na začátku moc oddanosti nemáme. But that should be the motivation. A taková by měla být naše motivace. There should be no other motivation. Měli bychom mít jinou motivaci. That Rupa Goswami also explained. Také vysvětluje Rupa Goswami. Mam namaskuru, that means offering dandavats. Mám namaskuru znamená skládat dandavat. Pranams. Pranam. In other words, one should not develop devotion, so-called devotion like the sahajiyas. Jinak řečeno, člověk by neměl rozvíjet takzvanou oddanost jako sahajiyo. I have my own imagination how to serve Krishna. Mám svoje vlastní představy, jak sloužit Krishnovi. And then one thinks oneself to be in a very intimate relationship with Krishna, imagining. Si člověk o sobě myslí a představuje, jaký má velice důvěrný vztah s Krishnou. No, that in devotion must be should be developed under rules, regulations. Oddanost je potřeba rozvíjet podle usměrňujících pravidel. That's why first one has to properly learn how to respect Krishna. To znamená, nejdřív se člověk musí naučit, jak správně vzdávat úctu Krishnovi. How to offer obeisances, how to worship. Skládat poklony, jak ho uctívat. The Archa Vigraha, all the Pancharatrika Vidhi, so important. Archa Vigrahu, celá Pancharatrika Vidhi je velice důležitá. That means Mam Namaskuru. To znamená mám namaskuru. To learn to properly surrender to Krishna or develop devotion to Krishna. Naučit se, jak se správně odevzdávat Krishnovi a rozvíjet oddanost Krishnovi. And then finally, Mame Vaishyasi. Nakonec máme Vaishyasi. Now Krishna promises, then one will come to Krishna. Krishna slibuje, potom člověk dojde ke Krishnovi. One will reach Krishna. Dosáhne Krishny. And this is not an empty promise. To není prázdný slib. Because Krishna, he promises so many things. Krishna slibuje mnoho věcí. But as we know, sometimes he does not keep promise. Jak víme, někdy svůj slib nedodrží. Therefore Krishna, he mentions several times related to these verses, because you are very dear to me. Proto Krishna několikrát říká v souvislosti s těmito verši, protože jsi velice drahý. Arjuna, you are very dear to me. Arjuna, ty jsi velice drahý. Because if we do not break any promise related to someone who is very, very dear to us. Neporušujeme slib, který dáme někomu, kdo nám je velice drahý. And that's the principle. To je princip. If someone is very dear to you, you don't want to break a promise. Když vám je někdo drahý, tak nechcete porušit slib. So Krishna here again, he reminds Arjuna. Krishna zase připomíná Arjunovi. Do not have any doubts about my promises. Není žádné pochyby o mých slibech. Because you are very dear to me. Tím jsi velice drahý. Then Srila Prabhupada continues to explain in the purport that the Lord is not, he is real, he is not illusion. Že Pán je skutečný, není iluze. Obviously Srila Prabhupada refers to the first verse of the Srimad-bhagavatam. Samozřejmě Srila Prabhupada se vztahuje na první verš Srimad-bhagavatam. That verse it is explained. Do verši je vysvětleno. The difference between reality and illusion. Je rozdíl mezi realitou a iluzí. This is why Srila Prabhupada again extensively describes what illusion is. Protože Srila Prabhupada znovu rozsáhle popisuje, co je iluze. Again and again, Srila Prabhupada reminds us in his purpose, various purpose, that we should not forget that material life, material existence means illusion. Prabhupada nám znovu a znovu v různých významech připomíná, abychom nezapomněli, že hmotná existence je iluze. It is not the constitutional position of the jiva, of the living entity, to be an illusion.
To není věčné přirozené postavení živé bytosti být v iluzi. So therefore it is always necessary to remind us what is illusion, what is reality. To je pořád nezbytné nám připomínat, co je iluze, co je realita. And not like the Mayavadis. Ne jako Mayavadi. Brahma Satyam Jagat Mithya. Mithya, that this whole material creation, manifestation is illusion. Jagat Mithya, že celé toto hmotné vesmírné stvoření je iluze. Meaning it doesn't exist, it is not there. To znamená, že neexistuje vlastně vůbec. That's not the meaning. To není, co to znamená. This is why Srimad-Bhagavatam so nicely explains in the purport. There's reality somewhere else. Proto Šrila velice pěkně vysvětluje ve významu, že realita je někde jinde. I particularly like this Srila Prabhupada's phrase. One should, just like in a mirage, Fata Morgana, there's no water. Se zvlášť líbí ten popis Srila Prabhupády, že ve Fata Morgáně není žádná voda. It looks like the water is there. Vypadá to, jak kdyby tam byla voda. But water is somewhere else. Voda je někde jinde. And then I like Srila Prabhupada's phrase, one should look in the vicinity. One should look in the vicinity of seas and oceans, bodies of water. Tomu se mě líbí, jak Srila Prabhupada říká, že člověk má hledat někde v blízkosti moří a oceánů. This is this Krishna consciousness movement. To je hnutí pro vědomí Krishny. Here, the Krishna consciousness movement means the vicinity to look for reality. The vicinity to look for the real substance. You have it here? Translation? Purpose? Vicinity, someone knows the Czech word for vicinity. Being near, like nearness. No. Vicinity, environment, like environment. V okolí. Okolí? Surrounding. Yeah. So that's the Krishna consciousness movement. Tohle to je vlastně to prostředí, to je hnutí pro vědomí Krishny. Real substance. Skutečná podstata. What is a real substance? Co je skutečná podstata? That Prabhupada also refers to that everybody is looking for real happiness. To také Prabhupada mluví, že každý hledá skutečné štěstí. That's the essential meaning for us, what real substance means. To je podstatný význam pro nás, co znamená skutečná podstata. Anything by which or in which we can be completely happy. Cokoliv, v čem nebo díky čemu můžeme být plně šťastní. Satchit Ananda, and Vigraha, form. Satchit Ananda, Vigraha je podoba. How can it be formless? Jak to může být bez podoby? So many things can be explained to that point. Kterých s tím bodem by se dalo vysvětlit spousta spojených věcí. Also very important to understand is when Shastras or Srila Prabhupada's purpose describe the nature of illusion. Také co je důležitý bod, jak šástry vysvětlují povahu iluze. We should not take these descriptions like the Mayavadis take it. To popisy bychom neměli brát stejným způsobem, jak to berou Majavády. That we just reject material activities. Že odmítáme hmotné činnosti. Otherwise, why does Lord Krishna encourage Arjuna in the Bhagavad Gita to fight? Proč by jinak pan Krishna povzbuzoval Arjunu k boji? This fighting is illusion. Ten boj je iluze. It's a material activity. Je hmotná činnost. So why should Arjuna not just reject this fighting? This is exactly what he tried to do. Proč by Arjuna neměl to bojování zavrhnout? A to je přesně, co se snažil dělat. Oh Krishna, now I understood. Krishna, teď jsem to pochopil. All this battlefield is illusion. Celé tohle bitelní pole je iluze. To think that I'm a kshatriya, this body, this is illusion. Myslet si, že jsem kshatriya, že jsem tohle tělo, to je iluze. All my relatives, and then this is illusion. Všichni moji příbuzní jsou iluze. And you clearly told me I should get out of illusion. Jasně řekl, že se mám vymanit z iluze. So which consequently means run away, get out means you go away. Go away from the battlefield, go away from your relatives, go away from your kshatriya duties.
Což jasně znamená, že musím utéct, odejít z toho pitelního pole, od svých příbuzných, od svých kšátrijských povinností. But my dear Arjuna, what about your body? How do you go away from your body? Ale můj drahý Arjuna, jak jako chceš utéct ze svého těla? Committing suicide, that is not the path of self-realization. Spáchat sebevraždu, to není cesta seberealizace. So then what does it mean? Takže co to znamená? That these purports, these explanations, detailed descriptions of what illusion, it is simply meant to remind us to set the priorities in our life. Tyhle významy, tahle podrobná vysvětlení, co je iluze, má jenom připomenout, že si máme stanovit v životě priority. What is most important in my life? Neboli co je v mém životě nejdůležitější. I have so many duties, so many things to do. Já mám tolik povinností, tolik věcí musím dělat. But what should be on the top list, on top of the list of all my duties? Co by mělo být na vrcholu toho seznamu mých povinností? That should be spiritual life, sadhana, Krishna consciousness. To by měl být duchovní život, sadhana, vědomí Krishny. That's most important. To je nejdůležitější. I don't know why they always conclude, these materialists, they always conclude like this. Nevím, proč materialisti vždycky docházejí k takovému závěru. That we try to tell them that Krishna consciousness is most important. Se jim snažíme říct, že vědomí Krishny je nejdůležitější. Then they conclude that we trying to tell them reject all your material activities. I don't know why they always conclude like this. Nevím, proč vždycky docházejí k tomu závěru, že se jim snažíme říct, aby zavrhli všechny materiální činnosti. It's like if someone makes a shopping list. Když si někdo udělá seznam, co chce nakoupit. And then that's the first item to buy. Tak tam je první věc, kterou má And koupit. the other ones are not that important, but he also has to buy. Ty další nejsou až tak důležité, ale také je musí koupit. So does it mean now he should cross out all the other items he has to buy? Znamená to, že má všechny ty ostatní věci vyškrtnout. So why they always conclude like this? Proč vždycky docházejí k takovému We závěru? tell them Krishna consciousness should be on top of your list. Říkáme, vědomí Krishny by mělo být na vršku vašeho seznamu. Oh, these high Krishnas, they try to tell us we should reject, cross out all the other items. Tyhle Krishnaci se nám snaží říct, abychom vyškrtli všechny ostatní věci. They're trying to tell others reject your family, reject your studies at the university or whatever. Takže se lidem říkat, zavrhněte svou rodinu a svoje studia na univerzitě a všechno. Sometimes we have to cross out things also. Někdy musíme taky něco vyškrtnout. We cannot. Depends on our money. Záleží, kolik máme peněz. You might, design, make a very, very beautiful shopping list. Můžete si napsat velice krásný seznam, co všechno chcete koupit. But do you have the money to buy everything? Máte taky na to všechno peníze? So that also we have to take into consideration. Takže to taky musíme vzít v úvahu. If there's not sufficient money, we have to cross out some items. Pokud nemáme dost peněz, tak některé věci musíme vyškrtnout. That's natural, it's not unusual. To je přirozené, to je nic neobvyklého. That's not a fanatical attitude. Fanatický postoj. We have to be practical. Musíme být praktičtí. So I don't know why they always conclude. Nevím, proč pořád dělají takový závěr. But that's the whole meaning of these detailed descriptions. A to je, co znamenají tyhle ty detailní popisy. To try to understand what is most important in your life. Snažte se pochopit, co je ve vašem životě nejdůležitější. And then set your priorities. Tak si podle toho stanovte priority. Then Srila Prabhupada made a very nice point. He gives the example of the baby. The baby is naturally attached to mother. Potom ještě Srila Prabhupada dává příklad dítěte, které je přirozeně velice tíhne k matce. So similarly, the living entity is naturally attached to Krishna. Přirozeně nebo ke Krishnovi. That's the constitutional position. To je věčné přirozené postavení. But just like a baby, any baby, when a baby grows up, then that attachment to mother, it might reduce. Potom, když jakékoliv dítě vyroste, tak ta připoutanost k matce se může zmenšit. Or the relationship might even entirely dysfunction. Ten vztah může úplně přestat fungovat. Very nice example. Velice pěkný příklad. So by nature we attach to Krishna. Přirozeně jsme připoutaní ke Krishnovi. But when we grow up
in this material nature, když vyrůstáme tady v té hmotné přírodě, when we get more and more absorbed in material life, material nature, then the tendency is to forget Krishna. jsme víc a víc pohroužení do hmotného života, hmotné přírody, tak máme tendenci zapomínat na Krishnu. Wonderful example. Úžasný příklad. Like this, actually a devotee, because this material existence is a perverted reflection, it is a reflection of the real spiritual existence. Tato hmotná existence je odrazem, převrácením odrazem pravé duchovní existence. Therefore, so many things in this world resemble the spiritual world. Proto mnoho věcí v tomto světě připomíná duchovní svět. That's a fact. To je pravda. But only in someone who developed a taste for devotional service, he will be reminded by looking at material nature, he will be reminded at every step of Krishna. Jenom ten, kdo vyvinul chuť pro danou službu, tak při pohledu na hmotnou přírodu na každém kroku se bude připomínat Krishna. It's like he sees a baby being attached to mother. Jako vidí, že dítě je připoutané k matce. No, he remembers Krishna immediately. Si okamžitě vzpomene na Krishnu. Whatever he looks at, he remembers Krishna. Na cokoliv se podívá, tak si vzpomene na Krishnu. But that's only possible for those who have a taste for devotional service. The taste for devotional service developed. To je možné jenom u těch, kdo vyvinuli chuť pro danou službu. If the taste is not being developed, Pokud se ta chuť nevyvinula, then looking at the material energy will make us forget Krishna. tak pohled na hmotnou energii nás povede k zapomnění na Krishnu. This is the opposite effect Je to úplně opačný účinek on the consciousness. na vědomí. When someone looks at baby mother, Když se dívá na malé dítě matku, then he might develop doubt about his ashram. může vyvinout pochyby o svém ashramu. Am I properly situated? Jsem správně umístěn, Doubts. no, pochyby. But the advanced devotee, he becomes inspired. Not doubtful, he becomes inspired. Pokročilý odaný je inspirovaný, ne, že ho naplní pochyby. Oh yes, I should be so attached to Krishna. Ano, takhle bych měl být připoutaný ke Krishna. Just see how the baby is attached to mother. I should be attached to Krishna like this. Podívejte, jak to dítě je připoutané k matce, takhle bych měl být připoutaný ke Krishna. Then Srila Prabhupada explains that there's no need to search somewhere else. Potom Srila Prabhupada vysvětluje, že není potřeba hledat někde jinde. The Lord is within our heart. Pán je v našem srdci. But that we should not suggest that there's no need to go to the temple. Ale tím nechceme říci, že by se není potřeba chodit do chrámu. Because if the Lord is everywhere, then He's also in the temple. Když je Pán všude, tak je i v chrámu. The temple is meant to learn about the science of Krishna consciousness. Chrám je určený k tomu, abychom se učili vědomí Krishny. Why is it so important, these Proč temples? jsou ty chrámy tak důležité? Who can give some suggestions? Why temples are important? Může někdo navrhnout, proč jsou chrámy důležité? Yes, in the temple we have a close association with the devotees, very close. V chrámu máme až velice blízkou společnost s Torami. Some think even a little bit too close. Někteří si myslí, že až příliš moc blízko. So that is important, intimate association with the devotees. To je důležité, důvěrná společnost s Torami. What else do we have? Co dál tady máme? Yes, Pancharatika Vidhi, very, very important. Velice důležité. Because in our devotional activities outside the temple, preaching work, we have extensive association with the material energy. V naší oddané službě mimo chrám jsme rozsáhle stýkáme s hmotnou energií. And this might bring us to the point to unnecessarily compromise our sadhana. To nás může přivést k tomu, že zbytečně děláme kompromisy ohledně naší sadhany. Therefore it is so important. Je to tak důležité. To this temple life strengthens our sadhana practice. Chrámový život posiluje naše praktikování sadhany. Beginning with Mangal Arti, Počínaje s Mangala Arati and so on throughout the whole day. tak dál přes celý den. And also worshipping the deities, it is essential Také uctívání božstev je podstatné for our spiritual progress. pro náš duchovní pokrok. Why? Proč?
v čistotě. For purification of mind. Purification of the mind. Očištění mysli. Chant Hare Krishna. Zpěvuje Chant Hare Hare Krishna. Krishna that purifies the mind. Očišťuje mysl. Isn't it? Chitu Darpana Marjanam. So why is it so important to worship the To deities? develop personal relationship with Personal relationship. Zvíme osobní vztah. Anybody some other point? Because we cannot otherwise engage our material senses in the service of the Lord. Oh. We can't approach him like this. Yes. Jinak se nemůžeme k Pánu vztahovat se svými hmotnými smysly. So that the dangers there, if we don't worship deities, then the impersonal tendencies might develop. Bezpečí je, pokud neuctíváme božstva, že se rozvinou neosobní tendence. And to not engage the senses practically in Krishna's service. Budeme prakticky zaměstnávat mysli ve službě Krishnovi. Rather, the tendency might be that I'm already engaged in Krishna's service all the time. Budeme mít tendenci, no teď já už pořád sloužím Krishnovi. Like in India, you see this so nicely. To vidíte pěkně v Indii. When visitors, when people visit the temple, Když lidi navštíví chrám, they always bring something, some flowers, some fruits, some coconut, something they bring. vždycky něco přinesou. Nějaké ovoce, květy, kokos. But that's the essential purpose. To je podstatný význam. And sometimes devotees, they tend to forget. A někdy mají oddaný tendenci zapomínat. When they visit the temple, Když navštíví chrám, they tend to think, I'm already engaged all the time, 24 hours a day. mají tendenci si myslet, no teď já už pořád jsem zaměstnaný 24 hodin denně. Look at the deities food. Tak se takhle dívají na božstva. You also bring a flower. Taky přineste květ. If you're a devotee, demonstrate it. Jste oddaní, tak to dejte najevo. Don't just think, I'm a devotee. Nevím, že si budete myslet, já jsem oddaný. I give so many flowers Už jsem dal tolik kytek, all the time. pořád dál. In my mind, I offer all the flowers in the whole world. I'm fully Myslí, surrendered. myslí obětuju všechny kytky z celého světa, tak já jsem plně odevzdal. But are we on that platform? Jsme my na té úrovni? That's another question. To je další otázka. The better is to think oneself on a lower position and follow this pancharatika vidhi process. Lepší si myslet, že jsme na nižší úrovni a následovat tento proces pančarátriky. And we bring a flower, we bring one coconut, we bring one fruit, we offer something to the Lord, arti, incense, something. Přineseme nějaký květ nebo kokos, ovoce a budeme Pánu obětovat áraty nebo něco. What else is important? Co dál je důležité? To have temples. Jsme měli chrámy. We can get knowledge about Krishna consciousness. Yeah, this was mentioned. We learned the science about Krishna consciousness. Jsme zmínili, že se učíme vědě o vědomí Krishna. I mentioned in the beginning. To train devotees. Oddaní mohli být trénovaní. Education is one part of training. Vzdělávání to je jedna část tréninku. But we also have to train devotees in so many other aspects, not just to give knowledge. Musíme trénovat oddané v mnoha dalších aspektech, ne dávat poznání. You have to train them in practical service. Musíme je trénovat v praktické službě. Train pujaris, train cooks, etc. Trénovat pujáry a kuchaře a tak dále. Devotees have to be trained. Oddaní potřebují dostávat trénink. To give knowledge is not complete. Dávat poznání, to není všechno. So that training has to be developed more and more. Ten trénink se musí rozvíjet více a víc. And what else? Co dál? Why the temples are so important? Kirtans. To give chance to other people to visit. That's the point. Ještě další lidi taky mohli mít příležitost navštívit. Preaching, it has a preaching purpose. Mají svůj kazatelský účel. Srila Prabhupada used to compare our temples to oases in the desert. Prabhupada přirovnával naše chrámy k oázám na poušti. This is where the conditioned souls can take shelter. Podmíněné duše přímo to čiště. That's why when we open a temple, we should never close it. It's a disaster. Proto když jednou otevřeme chrám, tak bychom ho nikdy neměli zavřít. To je katastrofa. And Srila Prabhupada gives, that's why Prabhupada in the purport, he points to the opposite result. Proto Prabhupada ve významu poukazuje na opačný výsledek. Prabhupada explains, when the temples are devoid of activities, Když se v chrámech nic neděje,
or what to speak of no temples, když žádné chrámy nejsou dokonce, then the people in general become uninterested in such places. lidé se o taková místa přestávají zajímat. Consequently, the mass of people gradually become godless, A postupně vzrůstá jejich bezbožnost. and a godless civilization is the result. A výsledkem je celá bezbožná civilizace. And then Prabhupada continues to explain that a godless civilization is simply crazy. Potom Prabhupada vysvětluje dále, jak bezbožná civilizace je šílená. Madness. Šílenství. So that's the opposite result of not having a temple or dysfunctional temple. Takže to je opačný výsledek, když není chrám nebo chrám nefunguje. So this is why we are stressing the importance of temples. Proto zdůrazňujeme, jak jsou chrámy důležité. Of course, Srila Prabhupada, he warned us not to just be after opening temples. Ovšem Prabhupada nás taky varoval, abychom se nesnažili jenom otvírat chrámy. The temples, they have to be vibrant temples. Chrámy musí být vibrující, živé. Vibrant means full of devotional activities. Vibrující znamená plné oddané služby, činnosti. Worshipping the Lord, serving the Lord and preaching. Uctívání Pána, sloužení Pánu, kázání. That means vibrant. To je vibrující. But Prabhupada never told us, instructed us, we should not open temples. Nikdy nám Prabhupada nedával pokyny, že bychom neměli otvírat chrám. Temples are not important. Nebo že chrámy nejsou důležité. He just wanted to warn us, give us a warning. Jenom nás chtěl varovat. We should not do like others did, just opening temple, and these temples are not vibrant, empty, lifeless. Ale neměli bychom dělat to, co dělali druzí, jenom otvírat chrámy a potom v nich žádný život a byly by prázdné. So we should not invest our energies and resources into such a project. Do takových projektů bychom neměli investovat svoje zdroje, prostředky a energii. But then rather we should save our energy resources to spread Krishna consciousness. Bychom si potom raději měli šetřit tu energii a prostředky na šíření vědomí Krishny. But the perfection is both. Dokonalost je obojí. That's the perfection. Dokonalost. You have vibrant temples full of life. Máte vibrující chrámy plné života. And at the same time you have preaching activities going on. A zároveň probíhají kazatelské činnosti. That's the perfection. To je dokonalost. And we should strive for that. O to bychom měli usilovat. Not for something less. Ne o nic míň. Then Srila Prabhupada continues to explain. Prabhupada to tam vysvětluje dál. I like this patent trademark of materialism. Patent trademark of materialism. Hlavičkou materialismu. So our patent trademark is Krishna consciousness. Naší hlavičkou je vědomí Krishna. Same principle. Stejný princip. Materialists, they think they have the patent for how people should live. Materialisti si myslí, že mají patent na to, jak by lidi měli žít. Is it not? Tak. They expect everybody should live like we do. Očekávají, že všichni by měli žít, jak my žijeme. And this is why they think they have the monopoly over how people should live. Oni si myslí, že mají monopol na to, jak by lidi měli žít. But we claim the same. My tvrdíme to samé. This is our challenge. To je naše výzva. We also have a patent. You have a patent, fine, but we also have a patent. Vy máte svůj patent, ale my máme taky patent. You promote your patent, your product, we promote our products. Vy propagujete, děláte reklamu svým produktům, my zase děláme reklamu svým produktům. And this we have to do. To musíme dělat. Otherwise they will survive, they will succeed. Jinak oni to přežijí a oni zvítězí. And we will be defeated. My budeme poraženi. We have to do the same. Musíme dělat to samé. Same promotion, advertisement, marketing, everything exactly the same. Propaganda. Dělat taky stejnou propagandu s reklamou a tím tržní propagací. Krishna consciousness, Krishna consciousness, Krishna consciousness. We should not be intimidated. Neměli bychom se cítit nějak zastrašení nebo v úzkosti, ale šířit vědomí Krishna. Perhaps even thinking maybe we should not present so much Krishna consciousness, it might disturb people. Že bychom si mysleli, možná bychom to vědomí Krishna neměli až tak prezentovat, třeba to bude lidi rozrušovat. No. Ne? They are disturbing people, that's the problem. Oni rozrušují lidi, to je problém. How can we disturb? Jak my je můžeme rozrušit? When we give to them Krishna consciousness, how can we disturb anyone? Když my jim dáme vědomí Krishna, jak můžeme někoho tím rozrušovat? But we have to be convinced.
Takže musíme být přesvědčeni. And then act accordingly. Potom jednat podle toho. But of course, presenting Krishna consciousness, that requires maturity in Krishna consciousness. Ovšem představovat vědomí Krišny je zralost vědomí Krišny. So every devotee should find his place, proper place in Krishna consciousness, and then strongly and enthusiastically move on. Takže každý od by si měl najít svoje správné místo ve vědomí Krišny a potom silně a nadšeně pokračovat dál. We don't want to follow these blind leaders. Prabhupada again explains these blind leaders of society. Nechceme následovat ty slepé vůdce společnosti, jako mluví Šrila Prabhupada. We want to follow leaders like Šrimad-Bhagavatam Swami. Chceme následovat vůdce, jako je Šukadeva Swami. Who clearly distinguished between what is illusion and what is reality. Který jasně rozlišil mezi tím, co je iluze, co je realita. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki, Srimad-bhagavatam ki, Gopramanande. Hare Krishna. Everything is clear? Jasné? Yes. Sometimes we hear that devotees, they are saying that there is, it's not important to go to the temple because they have their own deities at home and they are worshipping them and serving them, so they don't see any need to come to the temple. So what is the proper philosophical argument, how to explain the speciality of the, or exceptional position of the deities in the temple? Vysvětlit výjimečnost božstev v chrámu oddaným, kteří tvrdí, že nemusí chodit do chrámu, že mají svoje božstva doma. Generally that householders who don't live so far away from the temple, they should be engaged in the worship of the temple deities. Hospodáři, kteří nežijí nějak daleko od chrámu, by se měli zapojit do služby božstvům v chrámu. Maybe a little overtime. Trochu přes čas. So they should, when they're very far away and they cannot visit the temple so often, then it might be okay that they have the deities. Když jsou hodně daleko a nemůžou tak často navštěvovat chrám, tak to může být v pořádku, aby měli svoje božstva. But if they can visit a temple on a regular basis, why have separate worship? Pokud mohou pravidelně navštěvovat chrám, tak proč si vést oddělené uctívání? But also they should see some difference. Taky by měli vidět nějaký rozdíl. If they have deities like this size and they go to the temple like this size, it's a little difficult. Pokud mají velká božstva doma a v chrámu malá, tak to může být těžké. Of course, one who is advanced, he doesn't see any difference. Kdo je pokročilý, tak nevidí rozdíl. The Lord does not have any fixed size. Pán nemá nějakou pevně danou velikost. No, but most of us, we are not on that platform. Ale většina z nás není na této úrovni. So that temple, the main temple, also should they should see some difference. Takže také by měli vidět nějaký rozdíl, co se týče hlavního chrámu. Very nice, beautiful, large deities. Life size. Velká božstva v životní velikosti. And the beautiful temple room, altar, everything. Krásná chrámová místnost, oltář a všechno. So that naturally also inspires them. To bude přirozeně taky inspirovat. Oh, let's visit the temple to get some big inspiration. Pojedeme do chrámu, abychom měli velkou inspiraci. At home we get some inspiration. Doma získáme nějakou inspiraci. In the main temple we get big inspiration. V hlavním chrámu získáme velkou And inspiraci. in India you see this concept everywhere. Tenhle koncept můžete vidět všude v Indii. Always one main temple and everything's built around it. Vždycky jeden hlavní chrám a všechno ostatní postavené kolem. And Prabhupada, he established the same. Prabhupada zavedl to samé. He sent out preachers, established a temple, everything grows around it. Same principle. Posílal kazatele, založte chrám a všechno vyroste okolo toho. Then we can stop here. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna. Bhaktivaibhava Swami.